pizzerii Freddy Fazbear's Pizza začne pracovat problémový člen ochranky. Během první noci v práci si uvědomí, že noční směnu nebude tak snadné zvládnout. Zanedlouho odhalí, co se u Freddyho vlastně stalo. Dámy a pánové, vítám vás u dalších hororových faktů. Série, ve které se díváme na zajímavosti ze všech známých filmů a seriálů s hororovou tématikou. Jdeme na to. Toto video může obsahovat některé spoilery, takže pokud jste film ještě neviděli a nechcete nic vyzradit, video raději vypněte. Mnoho předmětů, kulis, scén a dokonce i úhlů kamery ve filmu je přímo převzato z videohry Five Nights at Freddy's z roku 2014, podle které je film natočen. Například na stole ochranky ve filmu je stejný černobíle pruhovaný kýlímek jako ve hře a na zdi je stejný plakát Celebrate. YouTuber Mark Fishbach, na internetu známý jako Markiplier, který pomohl spopularizovat hru Five Nights at Freddy's množstvím videí, v níž hraje, byl osloven, aby si ve filmu zahrál roli člena ochranky, který předchází Mikeu Schmidtovi. Ale Fishbach ji odmítl kvůli kolidujícímu programu s jeho vlastním připravovaným filmem Iron Lung, který je také založen na populární videohře. Úvodní titulky jsou zobrazeny v počítačové grafice, jako mělo Atari, a ukazují události, které vedou k uzavření pizzerie Freddyho Fazbeara. Tento styl vyprávění je přítomen ve většině her a předznamenává skutečný příběh, který stojí za událostmi série. Během úvodních titulků je Matthew Lillard uveden při scéně, kdy si Purple Guy obléká oblek Spring Bonnie nebo Spring Trap, což předznamenává, že vrahem byl celou dobu on. Když Mike jede na první noc do pizzerie, tak mu volá Steve Raglan, který ho informuje o pizzerii a práci hlídače. Tím se odkazuje na postavu zvanou Phone Guy, který v hrách na začátku každé noci volá hlídači, aby ho informoval o situacích, které se budou do 6 do rána dít. Nad červeným tlačítkem, jehož stisknutím se animatronika spustí, je nápis Showtime. Je to odkaz na Showbiz Pizza, což byla skutečná pizzerie se skutečnými animatronickými postavami, které zpívaly. Během scény vloupání má Carl na sobě tričko, na kterém je vyobrazena scéna z minihry Midnight Motorist ze hry Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator z roku 2017. Zatímco vloupání probíhá, je v části Parts and Service k vidění animatronický pes. Mohlo by jít o odkaz na Fetche, animatronikového psa z knih Five Nights at Freddy's. Stejně jako ve hrách je možné slyšet, jak si Foxy před útokem brouká. Je to jediná postava s hlasem. Ostatní jen synchronizují rty s předem určenými melodiemi naprogramovanými pro představení. Když Mike mluví s učitelkou Abby, jsou na tabuli vidět slova puppet, bear, bunny, fox a chick. Když se teta Jane dívá na televizi, je obývací pokoj zařízen úplně stejně jako Michaelův pokoj ze hry Five Nights at Freddy's Sister Location z roku 2016. Poté, co na Eftna zautočí zvířecí animatronici, zůstane v místnosti s náhradními díly stále uvnitř obleku a škube sebou kvůli pružinovému zámku. Způsob jeho pohybu je velmi podobný traileru na hru Five Nights at Freddy's 3 z roku 2015, v němž se poprvé objevila postava Williama Eftna a na němž je založena část děje tohoto filmu. V polovině titulku je scéna, která ukazuje zbytek taxikářova večera. Na konci titulku zkreslený robotický hlas hláskuje písmena slova Come Find Me. Jako odkaz na skryté minihry smrti ve druhé hře Five Nights at Freddy's. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like a odběr. Zároveň můžete napsat do komentářů, na jaký horor byste chtěli vidět zajímavosti příště. Uvidíme se u dalšího videa.